Martin Paul alias Řezník je hostem dalšího On Air. Ahoj, vítám tě tady. Tě zdravím. Co si cestou jsem poslouchal? Já poslouchal jsem DJ Adolf, což jsou taky jako remixovaný Hitlerovy projevy jako do techna. Tak taková jako fajn muzika. Kdo to remixuje? Ne, nevím, hele, já jsem neposlouchal, ale já jsem chtěl, ať máte nějaký jako do titulku něco zajímavého. Poslouchal jsem, prosím tě, Les Claypool a Lennon, Delirium, mají takový projekt, Monolith of Phobos album. Les Claypool z Primus teda. Jo. Což je úplně super, to mám jako rád hodně. A jako celkově poslouchám dost muziku v autě, je to mám takovou jako na to klid. Akorát tam nemám úplně nějaký super jako sound systém, takže je to trochu jako, není to tak dobrý, jak bych si představoval, ale jako hodně tam poslouchám třeba i nové věci, co vycházejí, jak se vždycky nahraju prostě do auta, jedu to tam. Jedu teda klasické MP3, jako Spotify, jsem se tam nějak ještě nepropojil, ani to moc jako nepoužívám úplně. A spousta těch věcí, co i jako poslouchám, tak na tom Spotify třeba nejsou nějaký tak jako raritní, co mám ve sbírce, tak takhle si to tam vždycky naládu a to tavím. Já jsem Primus poslouchal někdy v 90. letech, co vlastně dělá teďka Les Claypool, krom toho, že dělal hudbu do South Parku, mimo jiné. No dělá právě tyhle ty projekty, má tohle to je 2016-17, to je s tím Lennonem, jako vlastně John Lennon, si myslím, že se jmenuje jako po Fotrovi přímo, nebo jestli má... On je Sean, myslím, ne? Sean Lennon. Má dva ty kluky. Jo, a Juliana. A tak jo, tak to bude ten Julian, ano. No a pak má ještě Claypool nějakou desku, to je snad 2018 duo The Twang, což je zase s nějakým jako týpkem, který tam hraje na banjo. A vlastně je to furt skvělý, jako hrozně mě to baví. Jako Primus byli perfektní a jako furt jako má co nabídnout. Jak se vlastně zrodil Řezník? Bylo to ze dne na den, nebo se to rodilo díl ta postava? No, v podstatě to bylo celá ze dne na den. Jako já jsem vlastně tenkrát nahrál svůj jako první jako horrorcore track, který se jmenoval Raní káva. A v podstatě jsem to nahrál jako doma někde ještě na mikrofonu u kompu, kde jsem jako dřív si takhle nahrával. A říkal, musím to nějak pojmenovat, tak jsem tam prostě napsal Řezník jako jméno a od té doby jsem to takhle používal. Z jakých archetypů si vlastně při tvorbě té postavy vycházel? Co byly inspirace pro něj? To nic takového nebylo, jako to bylo prostě opravdu takhle jako první nápad, co mi přišel na mozek, tak jsem tam prostě napsal Řezník a pak jsem to už jsem k tomu dotvářel nějakou jako story, nebo prostě nějak jsem to jako promyslel až spíš později. Jako vlastně takhle jsem to měl jako s většinou věcí. Já třeba mám jako ten label ŽNK, Život není krásný, což vlastně vychází z těch her, co jsem dělal. A to taky bylo prostě, jsem udělal takovouhle hru za 3 dny, říkám, jak to pojmenuju. Tak jsem tam prostě napsal Život není krásný, protože bylo vlastně jako parodie na, nebo ne, nebyla, ta hra nebyla parodie, ale byla to taková slovní hříčka na film Život je krásný. S Benitem Beninem. To prostě takhle jako tam mě vlastně během vteřiny jsem to tam napsal a vlastně doteďka to používám jako taký motto nebo label, vlastně jméno labelu, takže takhle ty věci docela často vznikají úplně jako najednou. Má ten Řezník vlastně nějakou jako historii? Domýšlíš to do něj i zpětně? Z čeho vyšel? Jaký měl dětství? Jo, tak vlastně teďka to album Život a smrt Alberta Herše, to je moje poslední, tak to tam vlastně tam je vyprávěný příběh jako mýho táty, který vlastně byl týpek posedlej démonem, který po jeho smrti se ten démon uvolnil a oplodnil jako moji matku. Takže to je takhle jako takovýhle příběh tam je k tomu. On ten horrorcore, kterému se věnuješ, už si to zmínil, má kořeny jako spousta věcí v 80. letech, začátkem 80. někde v Kalifornii. Ono, konec konců i Will Smith, vlastně jako ještě DJ Jesse Fresh Prince, udělali nějakou skladbu, která dneska se označuje za horrorcore, když dneska to působí dost komicky, ale vlastně z toho rapu k tomu přičichnul kdekdo, je včetně Cool Keith a tak dál. Co bylo první z toho horrorcoreu, co ty jsi slyšel? Já jsem první slyšel kapelu Wolfpack, což byla jako úplně taková obskurní sebranka. Já jsem jako ještě předtím jsem poslouchal Bloodhound Gang, což jako pro spoustu muzikantů jako je vlastně jako dost směšná kapela, ale jako hudebně to není. Vždycky to šlapalo. Ale šlapalo to, já se to prostě bavilo, jako tam jsem vlastně díky tomu jsem se naučil poslouchat rap jako skrz ten Bloodhound Gang, protože tam oni mixovali různý žánry, což se mi líbilo. A nějak jsem se o nich jako dovídal víc a zjistil jsem, že nějaký bývalí členové si založili právě tuhletu kapelu Wolfpack, což byl vlastně jako čistokrevný horrorcore. Takže to bylo úplně první, a to jsem ještě nevěděl, že nějaký horrorcore vůbec existuje, prostě byl jako rap do takových hodně jako metalových samplů a prostě jako mě to bavilo. Hodně jako témata prostě nějakých, takovou už jako témata horrorcore samozřejmě, nějaký pitvy a takhle. A skrz ně jsem se dostal na ICP, což vlastně jsou jako z Detroitu, rapující klauni, což jako tenkrát mě úplně jako oslnilo a vlastně najednou jsem jako říkal, tohleto mě fakt jako baví, tohleto bych rád třeba zkusil dělat. Oni tady ty Insane Clown Posse vlastně mají i kolem sebe takovou fanbase, jak mají třeba Star Trek Trekkies, tak těhle mají ty Juggalos. Jasně, jasně. Kteří mají vlastní slang, vlastní módu oblíkání a tak podobného. Můžeš to vysvětlit, co vlastně, o čem to je ta komunita? Ten Juggalos vlastně podle mě jako většinová společnost na to nahlíží jako taky jako white trash. Prostě feťáky, co se někde jako sjíždějí každý rok na tom festival Gathering of Juggalos a tam prostě se pořádají orgie a dělají prostě strašné věci. Ale ve skutečnosti jako vlastně jsou to v podstatě jako takový okrajový fanoušci, kteří se nenašli moc nikde asi v nějakých jiných subkulturách a ty Juggalos vlastně fungují dost jako rodina, že to je takový jako hodně rodinný přístup, když přijdeš na koncert, tak prostě najednou se všema seš kámoš. I vlastně tyhle ty festivaly tam fungují jako takový rodinný, velice v rodinné atmosféře, jako přátelský, takže je to vlastně opak, co si ta společnost o tom myslí, že jsou to nějaký jako hrozný prostě gangstři nebo prostě takovýhle jako nějaký rebelové, ale v podstatě to je jako dost rodinná komunita a funguje to už strašně dlouho, no. Vlastně ty ICP, tyhle ty Juggalos, jako přímo ten termín Juggalo vzniknul někde, vlastně oni měli track Juggla na tom prvním albu Carnival of Carnage. A tak z toho se to pak nějak postupně vyvinulo, jakože říkali těm fanouškům a pak už to jako organicky vzniklo. A já si právě myslím, že se mi jako skoro něco takového podařilo vytvořit i tady jako vlastně s mýma fanouškama, že to jsou vlastně takový český Juggalos, ty Kosodo Magoři, jak prostě to nazýváme. Protože taky ta atmosféra je takováhle hodně jako rodinná, přátelská, lidi prostě dávají si kérky naše a prostě nosejí merch, se do toho oblíkají, jako takhle podporují, znají vlastně ty texty téměř na spaměť, jako těch songů už je hodně, že jo, za tu dobu, tak prostě mají to fakt jako najetý, není to jako, že by znali jeden hit, že by znali prostě Žižkovský Vary a to by bylo jediné, co to, ale prostě mají to fakt najetý dopodrobna. Takže tohle si myslím, že je super, no, za to jsem strašně rád, protože mít takovýhle faroušky, to je úplně jako, prostě podle mě to nejlepší, co člověk může mít. Ten horrorcore v tom názvu má horor. Jak dalece to souvisí vlastně s tou filmovou stránkou tady toho žánru horory? No tak samozřejmě tam to vycházelo hodně z toho, že ty rapeři byli maskovaní, takže to prostě odkazovalo nějaký jako Jasony a prostě tyhle jako maskovaný slasher killery. A zároveň to hodně odkazovali na tyhle horory ze začátku. Prostě tam zmiňovali tyhle jména nebo nějaký jako hororový fakta nebo vlastně hororový postavy a zároveň se vytvářely vlastní jako příběhy, jako storytelling songy, kde prostě to bylo v tomhle hororovém stylu. Ten Jason, to je pátek 13., že jo? Taky je to, já jsem vlastně asi o 10 let starší než ty, ale za mého mládí v 80kách to byl přesně pátek 13. Noční můra z Elm Street, Lesní duch, vlastně tady tyhle ty filmy, ta první vlna, Wes Craven vlastně, ty jeho filmy. Co tebe bavilo z těch hororů? Co máš rád? Tyvo, já jako, to je možná jako paradox, já zase jako tak na ty horory úplně nejsem, jakože bych se v tom nějak úplně, jakože bych sledoval všechny horory a takhle mi už to pak přijde, že už se to dost opakuje ty věci, nebo nemám moc rád takový ty prvoplánový, prostě lékačkový prostě horory, nebo vlastně ani jako už ty slashery mě tolik nebaví. Blondýna běží po schodech nahoru, tak prostě vždycky. Ale jako můj úplně nejoblíbenější horor je Brain Dead, což je od Petera Jacksona, prostě jeden z jeho prvních filmů, který je vlastně jako dost vtipnej a zároveň je to strašný gore, protože tam prostě rozseká sekačkou trávu, prostě strašně moc krve a je to takový ten jako poctivý hororový řemeslný film, kde tam prostě jsou spousta těch různých ruk a vymyšlených a takovýhle jako, je to vlastně jako dost nechutný a tím, že je to kombinovaný s tím humorem, tak mě to baví a vlastně je to podle mě něco, co se snažím i takhle třeba přetvořit do té muziky, že to je prostě kombinace nějakých jako hororu, prasáren, zároveň nějaký srandy, že to je takový kombo, že se to nebere zas tak vážně. Ale jako třeba z těch vážnějších hororů bych řekl asi Kruh. Protože to mě baví, že tam to zlo je takový jako skrytý, nebo je to takový jako tajemný, prostě neví se moc. Já jsem třeba hodně rád Horizont událostí, který mě zase baví jako takový ten sci-fi horor, prostě, že tam něco taky jako tajemného. Spíš mě baví, když tam to zlo není úplně ukázaný, no. Když tam prostě není přesně takový jako Jason, který jako vlastně už pak není moc strašidelný. No. Jasně, to je důvod, proč vlastně první Vetřelec byl tak úspěšný, protože nebyl moc vidět. V těch dalších ho moc ukazovali, už to nefungovalo. Ono, když jsem zmínil toho Wese Cravena, on říkal, že horory točí hlavně proto, že hlavně v dětství mládí měl nějaký běsy, strachy, který se tím vlastně se toho zbavuje, že se to jako osahává, že to je, jak se říká, kognitivní behaviorální terapie, jak se lidově říká. Máš něco podobného ty s tím hororcorem, že by se vlastně zbavoval nějakých svých obav tímhle? No tak jako mám strach ze smrti, vlastně od dětství, takové jako, že co bude potom, co tak jako něco tam prostě, tak ty představy tohle toho, tak vlastně asi možná kvůli tomu se tak často kolem toho tématu motám a vlastně jdu i do takových jako filozofických úvah často, co jako bytí, nebytí, prostě takhle to jako kolem to určitě, jako myslím si, že ano. Zmínil jsi i ten humor, což je vlastně další stránka tvojí tvorby, protože taky děláš karikatury. Ono vlastně i v tom hororcoru, i v té hudbě, co děláš, ten humor tam samozřejmě je a je to až vlastně, to je někam až možná někam do slapstick komedií, vlastně, vlastně až skoro do grotesky. Jaký ten humor tebe formoval a jaký tě zajímá a jaký tam chceš do toho dostávat? Tak já jsem vždycky rád černý humor. Prostě jako dítě jsem koukal na Českou sodu a měl jsem rád prostě Simpsony, ty první série, což jako není to jako černý humor úplně, ale jako tenhle ten styl, vlastně pak je South Park. Takže v podstatě tohleto tímhletím směrem. No. A z českého humoru? No, to se vlastně zmínil, Českou sodu nebo Sorry, pak časopis, když vycházel, tak takový raný Michal Hrdý, prostě to jsem úplně jako uctíval. A proto jsem vlastně třeba pak zkoušel i taky nějaký tyhle svý jako malůvky, Mártyho frky. Tak to vycházelo určitě hodně ze Sorry. Což se k tomu dostáváme, ano, Mártyho frky, to je taky vlastně tvoje úspěšná, velice úspěšná část tvojí kariéry. Viděl jsem, že to updateuješ pořád snad minimálně týdně, nevím jestli denně, ale na Facebooku jsem viděl velice čerstvé věci, co jsi tam dával. No moc ne, já teďka na to nemám už moc čas. Už ne? Je to takový jako, samozřejmě ta čeština se taky trochu vyčerpává, jak je to ty hrátky. To jsem taky ještě chtěl k tomu říct, ono vlastně ty vtipy jsou graficky znázorněné idiomy de facto, přeložené, jako vizualizované. Jak ty věci napadají? No, často to bylo prostě, že to vycházelo z nějaký situace, že najednou s někým seš a on řekne prostě, nevím, udělej mi Turka, tak si už představíš prostě nějak, co by tam zatím mohlo být dál. A někdy jsem vyloženě se snažil jako nad tím přemýšlet, že jsem jako říkal, potřebuji frk, tak jsem jako se zamýšlel. Ale tak víte, co přijdou sami, jsou samozřejmě nejlepší. Jo, já mám, dejme tomu nějakou ještě zásobu třeba 40-50 nápadů, které mám zapsaný. Akorát teďka jsem na to neměl opravdu moc čas to jako dělat, ale chci udělat určitě ještě 4. knížku. To je můj plán jako na příští Vánoce, abych to měl hotový. Což znamená ještě nějakých třeba 80 frků, což jako je docela dost. Kolik je jich dohromady? Hele, v každé té knížce je 200. A s tím, že mám nějakých 120 teďka hotových, jsou 3 knížky, takže dejme to nějakých 720 frků. Což jako už je docela dost vlastně, no. Tím, že já jsem to kdysi prostě vydával každý den, teďka už jako moc, teďka tolik ne, tak mám vždycky nějakou vlnu, kdy třeba prostě během týdne vyhodím 2-3 nový frky. Ale spíš se k tomu musím sednout. No, mám těch nápadů ještě docela dost, ale samozřejmě pak nějaký už mě tak nebaví, jako když se k něm vracím zpětně, že když se to vymyslí, tak řeknu, to je bomba. A často jako fungují třeba nápady, o kterých si myslím, že to je sračka. A pak to vydám a lidi to milujou. Takže... Je to u tebe jako yin a yang? To znamená, že se doplňují ta temná stránka hororcore, i když vlastně furt trošku černohumorná stránka toho humoru Mártyho frků? Jako neřekl bych, že to je to jako yin a yang. Prostě podle mě to je jako všechno propojený takhle, není to úplně... Že ty vtipy jsou vlastně taky dost často jako dost tvrdý. Se zahranou, to je stejně jako ta muzika, to spíš je tak podobný. Ty vystupuješ v masce, kterou tady máš i na sobě. Muzikantů, co vlastně neukazují tváře na pódiu, je spousta od Daft Punk přes, já nevím, Deadmau5 třeba, že jo, ale vlastně většinou ti lidi i zobrazují svoji identitu nebo ví se, kdo je. Výjimka jsou třeba Residents, že jo, tam to tají, do dneška se moc neví, kromě nejbližšího okolí. Ty jsi o tom neuvažoval, že bys si zůstal potom maskou inkognito, že bys vyloženě neprozradil, kdo seš? A tak jako tím, že prostě mám ještě vlastně dost těch aktivit kolem, tak už mi to pak přišlo jako vlastně i neudržitelný, jo, nebo když... Že ty jsi to tak v začátku vlastně i dělal možná, že jo? Jako... No jasně, tak jako teď si, jako kdybych tohleto měl držet, tak bych to musel třeba, když se točí film, tak bych to musel celý režírovat masce, což jako je vlastně dost nekomfortní, jo. Že prostě člověk to mě chtěl opravdu držet a zase jako k tomu nemám úplně nějaký jako důvod. Z začátku opravdu to bylo, že to sedlo k tomu stylu hudebnímu. Samozřejmě mi to jako pomohlo, že když jsem s tím začínal, tak jsem byl 16-17, tak prostě jako takovýhle prostě mladistvej vzhled úplně nebudí jako respekt nebo strach prostě v publiku, takže samozřejmě ta maska tomu dodalo dost. A teďka prostě už je to spojený spojený jako styl, takže to využívám doteď, jako baví mě to třeba pak nějak si s tím hrát formou nějakého facepaintu, že se to prostě trošku jako odzvláštní. Ale samozřejmě v těch svých jiných aktivitách, jako ať už herních třeba ještě, nebo jako filmových, tak tam jsem normálně jako sám za sebe. Máš těch aktivit opravdu hodně, to jsou, vyjmenovali jsme zatím hudbu a Mártyho frky, samozřejmě točíš, to ještě probereme, a děláš počítačové hry, k tomu se dostaneme. Co tě ale nejvíc vytěžuje momentálně? Teď momentálně, no asi nová deska, teďka dělám na nový desce, mám připravený scénář vlastně k filmu dalšímu, to jsem dělal v té první koronavlně, takže to jsem jako, tam jsem ten čas využil takhle a teďka dělám na novém albu. Takže to mě momentálně vytěžuje dost. A vlastně ještě spravuju ten e-shop, takže jako teďka před Vánocema tak je tam docela zápřah. O čem bude film, o čem bude deska? Bude to zase třeba to album konceptuální s příběhem? Tohleto nový album vlastně jako je tam jedna taková část, nebo já to zatím nechci úplně prozrazovat, že tam jako mám to připravené, až pak bude čas, tak to samozřejmě vysolím ven, což doufám, že bude brzo, ale je tam jedna taková klasická řezníkovina, prostě takové jako sklepní rapy, co prostě jsou lidi zvyklí, a pak tam mám jednu část takovou jako trošku experimentuju víc jako s nějakýma novejma soundama. Takže se snažím i něco nového trošku vymyslet, že mě to baví. Samozřejmě zase na druhou stranu vím, že fanoušky i baví prostě ty staré věci, což jako mě baví do teďka jako taky, ale chci zkoušet něco nového, což neznamená, že to bude úplně jako jiný, ale to prostě zvukově tam bude minimálně nějaký upgrade. A ten film je to pokračování toho Party Hard, toho Teenage Movka, takže to bude jako už celovečerák plánovaný na příští léto natáčení. Chtěl byste se teda věnovat filmu vlastně seriózně, možná není to správné slovo, ale udělat třeba i film, který bude vykračovat mimo žánr, bude třeba detektivka nebo rizí komedie se vším všudy? Určitě, jako chtěl. To jako v podstatě byl můj dětský sen točit filmy, ale i to, co dělám jako kolem toho, tak mě vlastně baví jako stejně, akorát třeba ta muzika, těžko říct, jako to bude do budoucna udržitelný, nebo jestli třeba někdy budu ještě v 55 jako šaškovat na pódiu prostě s touhle maskou, jestli to bude ještě jako zábavný, nebo prostě jestli tam najdu nějaký témata, prostě, který v tomhle věku budou nějak jako slušet, prostě nějak jako to bude bratelný, ale určitě jako v tom filmu si myslím, tam se to jako dá určitě táhnout i dál. A jako jo, určitě bavilo mě i jiný žánry, hrozně rád bych natočil horor, to si myslím, že bych jako snad zvládnul, když se snažím ještě v tom filmu trošku jako nabrat nějaké zkušenosti, protože přece nemám na to žádnou školu, je to takový, jako jsem takový samouk. Proto to možná má i takový jako svoje kouzlo, že to je takový jako vlastně jako trochu amatérský, že tam jsou to, co v normálních filmech nemáš. Ale jako chtěl bych se v tom nějak jako dál pokračovat, zlepšovat se a klidně natočit něco jiného. Samozřejmě s nějakou jako pořád s nějakou svojí známkou, jako, s nějaký jako otiskem. S nějakým svým otiskem, no. On ten horor taky se proměňuje, ten žánr v těch 80kách, přesně to byly ty blondýny, běžící po schodech nahoru, za nima chlapek s motorovou pilou. V těch 90kách to bylo možná, já vlastně ani nevím, co to bylo přesně, kam se to vyvinulo, pak to bylo možná okultnější, do toho scívko. Dneska už je to vyloženě gore jako hostel, kde vlastně se koukáš na čtvrcení lidí téměř bez příběhu. Co je tam podle tebe teďka v tom hororu aktuální, to, co se tam děje, co je tam nejzajímavější? A tak celkem byly dobrý takový ty Conjuring, takový ty, jako ty duchařiny. To si myslím, že byly docela povedený. A jako jeli, že jo, tyhle ty jako found footage styl, taky takový ty duchařský filmy, já nevím, jak jsem Paranormal Activity, tak jasně. Myslím, že jako takovýhle styl, co jako za poslední dobu jsem viděl. A jako teda, co bylo super, tak se mi hrozně líbil Midsommar. Mm-hmm. Ten byl fakt dobrý. A i to Hereditary, co bylo předtím, tak bylo taky fajn, ale ten, co jsem viděl až po Midsommaru, a ten mě jako opravdu jako, se mi hrozně líbil. Což jako není ve své podstatě úplně horor, jako je to v té škatulce, že ten film se celý odehrává ve dne, je to takový, jako nejsou tam nějaké jako lekačky, nebo se tam toho člověk nebojí, ale jako je to, má to super atmosféru. No, tak tohle možná mi přijde takový trend, co jsem viděl za poslední dobu, že se snaží jako jít do těchto jako severských mytologií trošku, nebo nějakých jako lesních, nějakých společenstev, tak to jsem tak jako viděl v pár filmech, tak možná tohle. Ty jsi ale vystudovaný ekonom, inženýr ekonomie, diplomovou práci si dělal na téma marketing v pohřebnictví, něco, což vlastně působí jako černý humor vtip, ale ona je to de facto seriózní profese, protože i tam se určitě dělá marketing v pohřebnictví. Na co zajímavého si tam přišel při svém studiu psaní diplomky? No já jsem si to právě vybral, protože mi to přišlo vtipný, jakože to bylo prostě, protože samozřejmě jsem říkal, že to můžu zase v tom trošku vyřádit. Ale zároveň mě to zajímalo, tak, protože je to takový jako tabuizovaný odvětví, o kterého člověk moc nevidí, pokud to zrovna neřeší to, že prostě mu někdo zemře a jde zařizovat pohřeb. Což byl vlastně případ tým vedoucí práce. Tato jako téma vymyslela, protože jí zemřela maminka, tak vlastně vymyslela tohle téma, na který já jsem se chytnul. A no jako je to strašný biznis, fakt je v tom hrozně moc peněz. Je to vlastně dost jako velký konkurenční boj, kdy se tam fakt jako nějaký ty agentury na malých městech jako přetahují o neboštíky a se mají docela jako i jako dirty moves, aby se jim podařilo sehnat teď už nějaký prostě smlouvy nebo nejsou smlouvy, ale dohody prostě s hasičema nebo s nějakýma prostě sanitákama a takovýhle jako prostě snaží stáhat tam za nitky všem možnýma způsobama. Samozřejmě ne všichni, jako, ale určitě jsou takovýhle, co se daří. A hlavně teda jsem zjistil, že ta reklama vlastně na pohřební agentury je zakázaná. Mm-hmm. Vlastně nemůžeš mít billboard nebo někde prostě na tramvaji reklamu na to, protože je to neetický. Ale i tohle se snaží ty firmy obcházet, že mají prostě třeba u toho Hřbitova máš ceduli, která tě odkazuje, že to můžeš mít směrovou ceduli, kterou máš pohřební agenturu, takže jako vyjdeš a už víš. Oslovila tě nějaká pohřební agentura s tím, abys vypracoval nějaký návrh marketingu nebo něco takového? Ne. A zajímalo by tě to, kdyby se to stalo? Jako tam prostě není moc prostor hlavně pro to, no. Takže to je spíš, jsem jako zmapoval to, co se tam děje, nějaký trendy prostě v tom pohřebnictví. To si myslím, že možná, ale teďko zaprý v téhle době, samozřejmě umírá lidí víc, což je pro ně dobrý, ale na druhou stranu nemají peníze, aby si dovolili nějaký honosnější pohřby, tam prostě je spousta. Jako když má někdo prachy a chce prostě si to udělat hezký, tak máš prostě různý prostě typy rakví. Můžeš z popelu si nechat udělat diamant, prostě to můžeš nosit na krku svýho dědu. Prostě, takže jako takovýhle jsou možnosti, jo, ale to prostě asi tady v Čechách jako plně málo lidí tohle to by chtělo. V Americe je to něco jiného, jo, tam. Jak vlastně vypadá česká horrorcore scéna? Kromě vlastně tebe, Sodoma a Gomora, což je vlastně kapela, kde jsi taky účastný. Kolik je tady momentálně kapela, který se tomu věnuje a třeba lidí, co na to chodí? Na kolik lidí na to chodí dost, ale popravdě teďka těch aktivních kapel jako není, nebo možná nejsou to taky jako velký jména, jako když my jsme začínali, tak byli třeba Terror Crew nebo Masový vrazi, což byly takový jako vlastně podobně velký kapely jako my, který pak nějak zanikli nebo prostě šli do vězení ty kluci, nebo jako takhle prostě nějak to jako se rozpadlo. Samozřejmě je spousta mladých kluků, co jako dělají horrorcore a jako dost často je to kopie mě, což je takový jako podle mě nemá úplně šanci na jako víc prorazit. Samozřejmě pak jsou i nějaký jako projekty, já nevím, třeba horor avantgarda je takový jako projekt, co má jako vlastní zvuk, ale taky se o nich moc neví. No. Je to takový, jakože není tady vyložené nějaký jméno, který by se úplně dralo na povrch. A určitě bude spousta věcí, o kterých já nevím. My jsme třeba vždycky se snažili dělat, máme každý rok akci Zasraný Vánoce ve Stormu, což jako letos teda nebude, tak jsme se tam snažili dělat jako nějaký young Talents Showcase, že jsme prostě, jsem třeba vyhlásil na Facebooku, ať lidi posílají věci, vybrali jsme třeba 4 mladý interprety, který jsme tam každému dali prostě 15 minut, aby si zahrál. Takže jsme se snažili takhle trošku to jako podporovat, nebo tam třeba někoho najít. Sem tam se něco objevilo zajímavého, no. Nějaký ty lidi pak s tím přestanou, prostě, že třeba ten žánr prostě vše tak nebaví, nebo je to taková pro ně jednorázovka. Jako málo lidí u toho vydrží nějak jako dlouho, nebo by se z nich vyvinulo něco samostatného. Je tam nějaké téma vyloženě české, které se točí v těch hororkorových českých kapelách, českých textech? Nějaká česká reálie? Nebo ne? Nebo je to vlastně úplně univerzální věc? Jakože by se něco točilo, asi ne, ale myslím si, že určitě tady jsou reálie, kdyby vím, dá se tady najít spousta z českých legend a prostě, nebo Hrad Houska, prostě, nebo kdyby někdo chtěl, tak určitě by se tady dalo o tom udělat jako hororový album jako o Čechách, ale jako zatím to asi nikdo nezkoušel. Ty jsi byl minimálně jednou i vlastně u soudu, protože na tebe byla žaloba kvůli textům. Nevím, jestli víckrát, ale o jednou vím. Byl jsi osvobozen vlastně. Následovaly nějaké další soudy, nebo jak to potom dopadlo? A myslíš, že třeba už se dneska lidi spíš zdráhají to dávat k soudu, že vědí, že to stejně neprojde? No, ono to působilo jako precedens vlastně tohleto, takže už myslím si, že hodně lidí to odradilo. Ale byl jsem pak ještě asi jednou, dvakrát někde na výslechu. Tenkrát Samková podávala ještě žalobu, vlastně, jak se řešil Slavík, tak jakože prostě podporuje násilí na ženách, takový jako nějaký kraviny. A to jsem si jenom přišel popovídat s těma policajtama, kdy oni z začátku byli takový jako, že ty, to jako není to sranda to, co děláš, prostě tady řešíme real vraždy, tak jako není to úplně prdel. Ale pak už mi tam ukazovali nějaký videa prostě ze zásahu, už jsme se jako skámošili na cigáro. A vlastně smetli to ze stolu, protože už vidějí, že byl tenhle ten případ, když se to jako tímhle způsobem vyřešilo a vidějí, že tam není nic v tom jako reálného, že prostě to nějakou bábu, jako, že jí to vystrašilo. Vidíš to v tom úplně rovnítko mezi tím, že já dělám písničku, je to stejně jako když točí někdo, režisér, film, nebo je tam nějaký rozdíl, horor? Já to takhle vnímám, no, jako sám za sebe, právě proto mě to jako vlastně překvapovalo, že to někdo může brát vážně, ale vlastně jako spousta asi interpretů to opravdu má tu muziku jako nějaký svůj deníček nebo něco takového, takže tam opravdu projektují sami sebe, ale já jsem si říkal prostě OK, tak mi tady prostě postava maskovaná Řezníka, tak jako asi to je jasný, ale prostě ne všem. Máš nějakou hranici ty osobně, že něco už prostě je příliš, že nešel bys do toho, nebo vlastně čím hůř, tím líp? No tak jako v těch textech tam prostě hranice nejsou, no tak samozřejmě pak nějaký jsou jako extremistický asi hranice, co úplně tak jako se do toho asi nehoděj, ale jako nemám asi no moc. Banální otázka, co tomu třeba říkají tvoje rodiče nebo prarodiče případně, když poslouchají tyhle texty? Tak jako už mám jenom babičku vlastně, ty ostatní to zabilo, ta tvorba, to slyšeli. A ta to jako nevnímá, ne, že by byla takhle jako ještě v takovémhle jako vegetativním stavu, ale jako nějak jí to jedno asi, nebo jako ví o tom, ale vlastně by si jí to úplně radost by to neudělalo. A rodiče moje ty to podporujou. Tako vyloženě, ty jsou pro, ty nosej můj merch. Táta se mnou rapoval vlastně na songu Můj táta a pak teďka Rodinná sešlost, tam jsem ho znova ještě vyzval, vydal sloku, takže to podporuje. No. Na druhou stranu, já vlastně nevím, jestli máš děti nebo nemáš, myslím, že jsi bezdětný. No? Mám děti. Máš děti? Promiň. Tak od kolika let si myslíš, že ta tvorba pro něj bude přijatelná, kdyby jsi jim to pustil, představil? Tak jako ty se samozřejmě k tomu dostanou, že jim to někdo ukáže, že jo? Ale jako myslím si, že samozřejmě, když to dítě je dobře vychovaný, tak to nějak jako si nesešvejkne. A poslouchají to i děti, jako to se nebudeme namlouvat, že ne, jo. Ale je to vždycky o těch rodičích, jak jsou schopni jim to vysvětlit, nebo jaký je třeba doma zázemí, nebo prostě jestli znají nějakou jako vůbec muziku takovýhle typu. Těžko říct, no, já jsem si, že nějakých třeba, když se k tomu někdo dostane 13, 14, 15, tak jako asi už by to mohl jako zvládnout, no. Když je to samozřejmě jako od 18, ta hudba, ne, abyste to poslouchali, když vám míň. Ale jako jsou schopní podle mě ty lidi to nějak jako přijmout. Měli jsme tady před časem jako hosta Záviše, se kterým jste natočili skladbu se Sodoma a Gomora. Jaká to byla spolupráce vlastně s muzikantem z úplně jiného žánru? Ale tak jako Záviš pro mě legenda. My jsme ho objevili už docela v raném věku, kdy podle mě měl nějaký tyhle ty první desky, nebo já nevím, když jsem to začal poslouchat. No kolem nějak po roku 2000 jsem ho už objevil. A byl skvělý, že jo, tak prostě fakt jsem byl rád, že se nám podařilo ho kontaktovat a že na to kejvnul. Protože se říkali, závod, co budeš za to chtít, a no, nějaký piva. Takže jsme jako vlastně u mě doma tenkrát na bytě jsme udělali takovou jako session, kde jsme mu pouštěli vlastně nějaký třeba pět různých beatů, jako řekl, co se mu líbí, pak do toho vymyslel nějaký riff a napsal si text, prostě, že do toho tam s sebou měl ještě takovou jako takovou blondsku, kterou tam jako málem oprcal vlastně před náma, což se k tomu schylovalo. A jako skvělá spolupráce s tím, vlastně když se potkáme na nějakém festivale, tak to spolu zahrajeme a jako kalili jsme spolu nesčetněkrát od té doby. No. Je to, jako mám ho strašně rád jako člověka, je strašně, vyzařuje z něj jako hrozný klid, mě, jako je radost si s ním povídat. No. To je takový... Aby se nezapomněl na to, že hororcore je vlastně především rap. Je to rap, co se týče projevu ústního, je to hip-hop, co se týče vlastně beatu. Jak třeba hodnotíš ty to, co se děje na současné hip-hopové rapové scéně a vlastně z čeho vychází tvoje flow? Kde se inspiruješ? No, jako samozřejmě sleduju trendy, sleduju vývoj a asi mě nějak jako nevadí, kam se to ubírá. Ale samozřejmě pro mě jako hip-hop vlastně teďka mainstream. A já jsem se vždycky snažil proti tomu mainstreamu jít, nebo proto jsem začal s tím horrorcorem, protože vlastně v televizi byly vlastně samý jako úplně věci, které strašně sraly. Tak jsem si vytvořil takovýhle svůj styl jako rebeli, nebo nevytvořil, začal jsem dělat tyhle věci jako rebeli proti tomu. A vlastně furt to jako mám do dneška takhle, takže mě jako ten mainstreamový hip-hop vlastně nějak jako mě nebaví. ale to neznamená, že se tam nedají najít zajímavé věci. Jo. I prostě v tom trapu se dají najít zajímavé interpreti, ať já nevím, Suicide Boys nebo Ghost Man, nebo teďka momentálně třeba i z toho jako vyloženě Juggalou světa, tak jsem jsou jako nějaký takovýhle rapeři jako Ouija Mac nebo Ross Williams, což jako ty mě fakt baví, tam se dá určitě najít jako super věci. Takže i se snažím právě tímhletím směrem trošku experimentovat teďka s tou flow, což samozřejmě pro mě je to, už jsem zvyklý na ty boom-bapový beaty a jako na tu klasickou flow, ve který se samozřejmě cítím nejlíp, tam jsem schopen nejlíp odvyprávět příběh. Tyhle ty jako triolový rytmy jsou pro mě jako těžké napsaní, nebo dostávám se do toho, ale nejsem v tom ještě tak jako ryba ve vodě, je to jako trošku pro mě náročný, no, ale snažím se s tím nějak popasovat. A už jako mám teďka nějaké nové věci hotové a myslím, že jako je to dobrý, no, jsem s tím spokojený. Jsem zvědavý, až se to poslechnu. Děkuju moc, že jsi udělal čas na rozhovor. Držím palce, měj se fajn, ahoj. Děkuju. Jestli se vám pořad On Air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz.